Uprostřed noci jeden muž s hrůzou sledoval, jak jeho soused páchá hrozný zločin. Pachatel tvrdí, že se na incident vůbec nepamatuje. Na soudci bude, aby rozhodl mezi forenzními důkazy a záhadami lidské mysli. Zone Reality uvádí Lékařští detektivové. Chodící teror. Je chladná lednová noc ve Phoenixu v Arizoně. Jeden muž slyší podivný hluk ze sousedova dvora. V podstatě slyšel sténání přicházející zpoza plotu. Myslel si, že se možná Falaterovi milují, protože tak mu to sténání znělo. Uviděl na zemi Jarmilu Falaterovou. Její manžel Scott se převlékal nahoře v domě. Poté se vrátil dolů, utěšil psa, přijel ven k Jarmile, pak ji hodil do bazénu a držel jí hlavu pod vodou. Soused okamžitě zavolal policii. Dívám se přes plot a soused právě hodil, myslím, že svoji ženu do bazénu a vypadá to, že ji drží pod vodou. Policie našla bezvládnou Jarmilu v bazénu, byla pobodána a utopena. Scott byl v domě, byl omámen a celý zmatený. Byl překvapený a ptal se, co dělají policisté v jeho domě. První otázka, kterou si pamatuje, je, kolik lidí je v domě? Bez váhání odpověděl 4. On, jeho žena a jejich děti. Nevěděl, že jeho žena je mrtvá. Jejich dvě děti spaly nahoře ve svých pokojích. Během útoku nic neslyšeli. Vyšetřovatelé na policejní stanici byli přesvědčeni, že se Scott přizná, jenže čekalo na ně velké překvapení. Na chvíli si promluvíme. Jste v pořádku? Je vám zima? Zřejmě si myslíte, že jsem to byl já ani nevím, proč si to myslíte. Protože svědka máme, ten vás sledoval přes plot a všechno to viděl. Aha. Scott Falater řekl, že si vůbec nepamatuje, že by zabil svoji ženu. Soused viděl, jak házím manželku do bazénu. To nemyslíte vážně? No naprosto vážně. Je mi to líto, ale vůbec si nevzpomínám. Rodina a přátelé potvrdili policii, že Falaterovi se nikdy nehádali. Nikdy mezi nimi nevznikla otevřená hádka a případné neschody vždy řešili s naprostým klidem. Při Jarmilině pitvě patolog našel 44 bodných ran a taky vodu v plicích. Měli jsme tady ženu, kterou někdo vícekrát pobodal, hodil do bazénu a držel pod hladinou. Jenže měli jsme taky manžela, hodně nábožensky založeného člověka, který nám říkal, že on tohle to neudělal. Takže jsme se museli rozhodnout, jestli mu budeme věřit, nebo ho prostě odsoudíme. Policie našla v kufru Scottova auta v plastové nádobě nůž celý od krve. Také v autě našli Scottovo zakrvavené oblečení. Scottova sestra při výslechu uvedla, že možná ví, proč si Scott nepamatuje, co se stalo. Bylo to kvůli něčemu, co se mezi nimi stalo před mnoha a mnoha lety. Scott a Jarmila Falaterovi byli manželé téměř 20 let. Scott byl programátor a Jarmila byla asistentka učitelky v mateřské škole. Randili spolu od střední školy.
Jarmila byla jediná holka, se kterou Scott kdy randil, a věřím, že on byl taky jediný Jarmilin přítel. Scott při policejním výslechu nepopřel, že zabil svoji ženu, ale trval na tom, že si tenhle čin vůbec nepamatuje. A Scottova sestra nabídla možné vysvětlení, řekla policii, že Scott býval kdysi náměsíčný. Před mnoha lety, když společně vyrůstali v Illinois, ji Scott napadl, když byl náměsíčný. Pokusila se ho vzbudit, když náměsíčný chodil podobně, jenže toho vylekalo a v záchvatu ji hodil přes celý pokoj. Specialistka na spánek doktorka Rosalinda Cartwrightová říká, že náměsíčnost se bez pochyby vyskytuje, i když ne často. Někteří náměsíční třeba vyskočili z okna nebo rozbili rukou skleněnou tabuli ve dveřích. Řeznickým nožem poškrábali pěkný nový nábytek v obývacím pokoji či vykopli garážové dveře. Všechno jsou to moji pacienti. Někteří útočí na lidi. Nejčastěji napadají svoje nejbližší. Takže otázkou zůstávalo, jestli byl Scott skutečně náměsíční, když vraždil svoji ženu. Proto ho umístili do spánkové laboratoře, kde byl 4 noci monitorován. Snažili se tam zjistit, jaké typy mozkových vln jsou charakteristické právě pro jeho spánkové vzorce. Výzkumníci připojili elektrody polysomnografu na Scottovu lebku, aby analyzovali jeho mozkovou aktivitu během spánku. Výsledky ukázaly věc zvanou hypersynchronní delta vlny, symptom někdy spojovaný s náměsíčními jedinci. U některých náměsíčních se to vyskytuje. Je to znakem neurologické nezralosti. Scott Falater řekl policii, že tu noc, kdy jeho žena zemřela, se pokoušel opravit rozbité čerpadlo v bazénu. Nestihl to dodělat předtím, než ho manželka zavolala na večeři. Rodina se sešla, povečeřeli a pak řekl ženě o problémech v práci a že neví, co má dělat. Problém v práci, o kterém Scott vyprávěl, bylo možné zrušení projektu počítačových čipů, který Scott vedl. To by znamenalo, že všichni jeho zaměstnanci by přišli o práci. Scott řekl, že po večeři pracoval na počítači a pak si šel lehnout. Řekl, že Jarmila seděla na přízemí na pohovce a sledovala televizi. Doktorka Cartwrightová věří, že Scott šel spát, ale pořád měl na mysli nedokončenou opravu bazénu a tak pořád spící vstal, aby ji šel dokončit. Oblékl se, vzal si baterku a vzal si k bazénu nůž, aby vyřezal plastový kruh. Jarmila vyšla ven podívat se, co tam Scott dělá. Vylekala ho, co vyprovokovalo následný násilný útok. Začnou dělat něco spojené s předchozí stresující událostí. A když je někdo vyruší, tak reagují podrážděně nebo násilně ve smyslu, že to musí dokončit za každou cenu. Výzkum ukázal, že náměsíční lidé nejsou schopni rozeznávat tváře, proto někdy napadnou lidi, které znají. Je to trapné, ani nevíte, kam kráčíte, nebo co vůbec děláte. Doug Coldren měl během náměsíčnosti více incidentů, během některých taky násilně napadl svoji ženu. Ležel jsem na ní a dusil jí, ale vůbec jsem si neuvědomoval, že to dělám. Věděl jsem, že něco musí být špatně, když jsem se vzbudil, jenže byl jsem v tak hlubokém spánku, když se to dělo. Ani jsem si vůbec neuvědomoval, že jsem to udělal. Když lidi spí, normálně přecházejí z jedné fáze spánku do druhé bez problémů, bez probuzení. Jenže kvůli zatím neúplně známým příčinám náměsíční lidi nemohou úspěšně přejít z hlubokého spánku do fáze snění. Dostanou se do odděleného stavu. Nejsou normálně vzhůru, ale ani úplně nespí. Je to částečně jedno a částečně druhé. Část mozku pracuje, jako když jste vzhůru, a další část ne. Jestli byl Scott Falater náměsíčný, když páchal zločin, pak by za něj legálně nebyl odpovědný.
To se stalo v Torontu v Kanadě, když byl 23-letý Ken Parks zproštěn obvinění ze zabití jeho tchýně a napadení tchána. Dokonce i přesto, že ujel autem více než 24 kilometrů k domu své tchýně, sešel po schodech, otevřel dveře a tam nakonec obě osoby pobodal. Souhlasím s tím, že náměsíční mohou být násilní. Hlavně díky stovkám zdokumentovaných případů, kde byli lidi prokazatelně náměsíční. Jenže obžaloba nebyla přesvědčena, že Scott Falater je nevinný. In the living world, there are things beyond reason. It was a feeling more than anything for me. Strange energies sort of surrounding us. I felt someone tap me on my side, and I realized I was home alone. But how do you reason with things that aren't living? No, I've just seen a gentleman walk straight through. The world's a cover-up, and it's perfect. The Lord is my shepherd, I shall not want. She's panicking. Guiding spirits into the light. Rescue mediums. Tonight on CBS Reality. A vague memory. He was in the window. He was just staring there. It was the last time I ever seen him, 30 years ago. A shadow in your past. Cheryl was the oldest of the sisters. She left first. A void that can't be filled. I do want to meet him just to see if he is proud. How can we feel complete when a part of us is lost? Moving stories of families reunited. Missing pieces. Tonight on CBS Reality. See the action like never before, from the eyes in the sky to the men on the ground. Hear the incredible stories, not just from the cops, but the suspects themselves. People don't understand, I have a fear of nothing and nobody. Nowhere to run, tonight on CBS Reality. Když vyšetřovatelé pátrali po možném motivu vraždy Jarmily Falaterové, zjistili, že tohle manželství nebylo tak šťastné, jak si přátelé a rodina mysleli. Scott Falater byl aktivní člen mormonské církve a vyšetřovatelé našli důkazy o tom, že Jarmile se nelíbilo, kolik času Scott věnoval církevním aktivitám. Jarmila zvažovala, že se rozvede. Byla zjevně vyčerpaná. Požadavky církve... Právě zatímco Scott byl církvi plně oddaný. Vyšetřovatelé taky našli důkazy, že Scott chtěl víc dětí a Jarmila ne. Mormonské rodiny mají obvykle hodně dětí, jenže Jarmila tohle nechtěla. Nechtěla mít více dětí než ty dvě, které již měly. Existují taky nepodložené obvinění, že jeden z manželů měl mimo manželský poměr. Obžaloba si najala vlastního odborníka na spaní, doktora Marka Pressmana, aby analyzoval Scottovo chování v noc vraždy, aby zjistili, jestli existují důkazy, že byl náměsíčný. Pressman nejdříve zpochybnil význam Falaterových původních spánkových testů. Nezdálo se mi, že by tahle studie spánku byla nějak přesvědčivá. Tenhle typ vln můžeme například pozorovat u pacientů se spánkovými apnoemi. A jenom ve Spojených státech jich je kolem 40 milionů, což znamená, že nejsou specifické pro náměsíčné. Scott Falater řekl, že v noci vraždy šel spát, aniž by si vyndal oční čočky. Pak vstal, oblékl se a vzal si sebou ven baterku. Doktor Pressman tvrdí, že náměsíční lidé nedokážou rozeznat noc ode dne. To znamená, že věděl, že venku je tma a taky, že je tam zima. Tohle jsou informace, které by žádný náměsíční člověk, o kterém jsem kdy slyšel, nevěděl a ani si je neuvědomoval. Soused řekl, že viděl Scotta v domě, jak si po útoku svléká krvavé šaty. Scott dal tyhle šaty a taky vražednou zbraň do kufru svého auta a taky si ošetřil zranění na ruce. A právě tohle znovu ukazuje, že si byl vědomý.
zraněný, věděl, jak musí reagovat na toto zranění a úspěšně to udělal. Soused taky viděl Scotta, jak se pokouší utěšit svého psa. Scott tvrdil, že neslyšel svoji ženu křičet a přesto si zjevně uvědomoval rozrušené zvíře. Osoba, která je náměsíčná, by ani nevěděla, že v místnosti nějaký pes je. To, že utěšil psa, znamená, že byl naprosto vzhůru. Jenže experti obhajoby věřili, že existuje jiné vysvětlení pro tenhle incident se psem. Vůbec si nemyslím, že Scott tišil psa jako reakci na jeho štěkání. Řekli mi, že pes na něj vyskakoval, takže si nemyslím, že mu sluchový systém fungoval. Doktorka Cartwrightová taky říká, že Scott možná nešel přímo k Jarmelině tělu při bazénu, aby ji utopil, ale že na ní možná jenom v náměsíčnosti narazil. Jako důkaz poukazuje na sousedovo tvrzení policii. V jeho první výpovědi stojí, že Scott stojící nad tělem zmateně koukal na tenhle objekt, který mu stál v cestě. A že ho pak odkutálel do bazénu, jako kdyby jenom něco odstraňoval z cesty. Jako by mu něco překážel. Studie navíc ukázaly, že stres a nedostatek spánku jsou hlavními příčinami náměsíčnosti. Je to člověk, který byl v minulosti náměsíčný. Nic z toho si nepamatuje. Neměl vůbec žádný motiv. Byl zmatený a kajícný. Experti na spánek si protiřečili v tom, jak vysvětlit Scottovo chování. Soudce musel zvážit důkazy a rozhodnout, komu věřit. Myslím, že část zajímavosti tohoto případu je v tom, že se pokouší prozkoumat tajemství lidské mysli. Víte, poslední hranice lékařské vědy je zřejmě mozek. Taky se však snaží prozkoumat tajemství rodiny. Roku 1999 byl Scott Falater souzen za vraždu svojí ženy Jarmily. Cítil se nevinen. Byl náměsíčný, když se to dělo a vůbec si neuvědomoval, co dělá. Nebyl přivědomý. V podstatě jeho mozek spal. Náměsíčnost byla použita při obhajobě více než 200 soudů vražd po celém světě. Padla na zem a vy jste ji pořád bodal. Jenže obžaloba soudu prezentovala velice silný případ, který kladl důraz jak na logiku, tak na vědu. Obžaloba věří, že Falater se rozhodl zabít svoji ženu a udělat to tak, aby to vypadalo jako čin neznámého útočníka. Děti šly spát a Jarmila seděla na pohovce a sledovala televizi. Obžaloba si myslí, že Scott vylákal Jarmilu ven k bazénu a pak ji pobodal. Pak šel zpátky nahoru, aby se očistil a ošetřil si ruku. Schoval vražednou zbraň a krvavé šaty do kufru svého auta. Když se vrátil, utěšil psa a všimnul si, že Jarmila pořád dýchá, tak ji odtáhl do bazénu a utopil ji. Obžaloba si myslí, že jeho původním plánem bylo vrátit se do postele a nechat děti ráno objevit venku tělo jejich matky. Představte si, že předstírá probuzení, zjistí, že jeho žena je pryč, vzbudí děti, je zděšen, že žena zmizela. Jdou na přízemí a společně ji najdou bezvládnou v bazénu zabitou neznámým útočníkem. Podle mého tohle byl jeho plán. Jenže tenhle plán se změnil, když to celé viděl jeho soused. Byla to jediná věc, se kterou Scott Falater nepočítal. Obžaloba si myslí, že Scott možná věděl o případu z Toronta, kdy muž obviněn z vraždy svojí tchýně použil náměsíčnost jako obhajobu.
Doktor Pressman svědčil na tomhle soudním jednání. Vyjmenoval 65 věcí, které Scott udělal, když páchal tenhle zločin, a které byly neslučitelné s náměsíčností. Řekl, že jenom samotný dotek chladné vody by stačil na to, aby se z náměsíčnosti probral. Myslím, že všechny důkazy říkají, že byl vzhůru, protože jeho činy byly příliš složité na někoho náměsíčného. Při svědčení pro obhajobu řekl doktor Roger Brafton, že Scottovy činy té noci nebyly logické na někoho, kdo je vzhůru. Můj názor je, že byl náměsíčný. Nenechal by tam přece všechny důkazy. Nenechal by krvavé šaty v kufru auta, které se chystal řídit. Nenechal by bazén plný krve. Podle mě nic z toho nedává smysl. Scott Falater se rozhodl svědčit pro svoji obhajobu. Myslím, že jsem se zbláznil, nebo se mi v hlavě něco pokazilo. Nechápu to. Porota tomu ale neuvěřila. My, porota, po důkladném zvážení všech důkazů shledáváme obžalovaného vinným z vraždy prvního stupně. Scott Falater byl odsouzen na doživotí. Ten počet bodných ran, fakt, že jí dotáhl k bazénu a držel pod hladinou, já prostě nemůžu uvěřit, že by byl náměsíčný. Ukrytí šatů, otevírání a zavírání kufru, dokonalá orientace v domě, několikanásobné převlékání a běhání nahoru a dolů po schodech, myslím, že to je příliš hodně činností. Říkali, že se to vzpírá zdravému rozumu, vzpírá se to chápání lidského chování. A i když byli ochotni důkladně naslouchat expertům obhajoby, řekli, že hodnověrnost jejich testů se zlomila pod tlakem sousedova svědectví. Taková byla zkrátka a dobře realita. Ani v nejdivočejších snech by mě nenapadlo, že si někdo bude myslet, že jsem plánoval zabít svoji ženu. Vůbec nevím, jak mohli přijít k takovému tu názoru. Jak důležitá tady byla věda? Na neštěstí si myslím, nebyla dost důležitá, protože porota byla přesvědčena o jeho vině. To ale vůbec není pravda. Rozuměli tomu a rozuměli tomu dobře. Jenom se rozhodli, že neuvěří tomu, že byl náměsíčný, když ji vraždil. Věda o náměsíčnosti je věda, jenže jako každá jiná věda je náchylná k zneužití a to se taky dělo. Scott Falater ji chtěl zneužít. Vyrobila